Na vlakovém nádraží Litoměřice město můžete v těchto dnech navštívit legiovlak. Po jízdnému muzeum seznamuje návštěvníky s historií československých legií a uniformovaní průvodci v něm školy i širokou veřejnost budou vítat do neděle 6. května. Je to projekt Československé obce legionářské, ve kterém ukazujeme repliky různých typů vagónů, kteří naši legionáři používali za občanské války v Rusku. Tam na Sibiři měli celkově nějakých 259 vlakových souprav, bylo to 11 000 vagónů a my právě v těch různých typech se snažíme návštěvníkům ukázat, jak vůbec ti legionáři na té Sibiři pracovali, žili, bojovali, cestovali. Už čtvrtým rokem jezdíme po České republice a byli jsme i na Slovensku. Zájem je opravdu velký. My vždycky ve všední dny máme rezervované dopoledne pro školy, takže to tady obvykle bývá hodně školních exkurzí a odpoledne potom pro veřejnost. Ale kdo chce si to individuálně projít z veřejnosti, tak může přijít třeba i dopoledne. Velký zájem veřejnosti o legiovlak potvrzuje i skutečnost, že se za ním lidé neváhají vypravit i ze vzdálenějších míst. My jsme se na ně chtěli podívat už delší dobu, my jsme ho vychytli jednou. Do Oseka nám to bylo daleko trošku, tak jsme přijeli sem se podívat, jak to prostě vznikalo, ty legie, co tam naši dědové a pradědové prostě prožívali. To jsou nádherné ty úvody, popisky, prostě to je nádherně popsaný. Jak již bylo řečeno, kdo chce legiovlak v Litoměřicích navštívit, měl by si pospíšit. Po neděli se totiž vydá na další cestu do Mělníka.